Pivlik? To ne, ale hledám něco jiného. Mimozemšťanů. Používají detektor mimozemšťanů. Ty si pleteš, mohl odhalovat mimozemšťany. Dneska přijde velký vůdce, potřebuju, aby si mě všichni. Našel jsi? A co jsi vůbec hledal? No, to se včas dozvíš, doufám. Divíš se tomu, co... Pojď blíž. Co tě zajímá? Moje jméno je Skřítek Všechnový. A prozradím ti tajemství. Zatímco Odvan Lukáš, převlečený za číšníka, spřádá se svým kamarádem tajné plány. Ta, na kterou čekají, už je skoro tady. Doprovází jí skupina dětí a všichni jsou jistě zvědaví, co se dnes večer přihodí. Pohleď! Vidíš? Už jsou skoro tady. Už jsou tady? Klid, řeknu ti. Už jsou tady? Až tedy budou, tak ti řeknu. Už jsou tady? Říkám, že ti řeknu. No jo. Lukáši? No. Už jsou tady. Zemšťanů. Je dnes zasmušila. Ráda navštěvuje všechny kouzpravuje a ukazujícími lidmi jednou jí doprovází také děti řemeslu. Ale dnešní večení pro velkou nejšťastnější velký vysokosti? Ano, jistě. Ale nejdřív po večeři moje robátka. Čokoládu. No? Čiči. A prosím sušenku. Sušenku, šunku, čokoládu a čiči. A vy... Dneska mám hlavu nějak úplně mimo. Dala bych si něco, co pochází zaručeně z téhle planety. Jistě. Bude to vše? Ano. My pojď. Já dnes maminko trápí. Však hledáme ty mimozemšťany, co na sebe umí vzít lidskou podobu. Prostě ale nevím, jestli něco to dobrý pocit. Myslím, že mě nepoznal. Opravdu si to myslíš? Jo. Je takový nejistý. Něco není v pořádku. A co? To nevím. Ale dokud to nezjistím, nebudu mít klid. Vrací se tam. Jo. Jídlo už bude hotový. Tak pak zase přijď říct, co se děje. Děkujeme pěkně. Není zač. Dobrou chuť. Děti, poděkujte taky. Děkujeme. Přišel jsi pozdě. Ale no tak, to je v pořádku. Lžička, kterou mimozemšťan Lukáš na začátku strčil do kapsy, není jen tak obyčejná lžička. Mimozemšťané totiž nepřijímají potravu jako lidé, ale používají speciální nabíječky, které mají různý tvar. V tomto případě tvar lžičky. Jsou však vázáni přísným zákazem vyvážet nabíječku ven z domovské planety, protože by to mohlo vést k velkým problémům. Podívejme se, jak to vypadá, když se nabíjí náš mimozemšťan. A nyní se podívejme, co se stane,
když nabíječku omylem použije jakákoliv jiná forma života. Vidí, když nabíječku použije jiná forma, nabíječka zároveň nenávratně ztratí To je v pořádku. Proboha! To ne! Mami! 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 Kde jsi? Mami, kde jsi? Maminko! Nemaj holky! Frida! Pojď! Pojď! Co se tady děje? Co se stalo? Dal jsem mu naši nabíječku. Cože? Ty jsi mu dal nabíječku? To nebyl náš vůdce. To byla nějaká ženská. A mohl bys mi laskavě vysvětlit, co se tady děje? A co je tady za divadýlko? Vůdce je nám v patách. On říkal, že na sebe vezme přesně tuhle podobu. Ty jsi mluvil s vůdcem. A co jsi mu říkal? Jo, mluvil. Přiznám se, hele. Chtěl jsem mu dát naši nabíječku. A on říkal, že nás nepotrestá. To by jsem o tom vůbec neříkal, protože jsem věděl, že s tím nebudeš souhlasit, jo? No dobře, ale co náš plán? Ty jsi přece říkal, že budeš dělat jakože nic. A pak se necháš odhalit. Já vím, a potom ho odláká k baru a ty ho potom zastřelíš tou obrovskou laserovou pistolí. No, vidí, přesně takhle jsme to chtěli udělat. Ale co ti to prosím tě napadlo? Já nechci bojovat, já nemám rád krev. Myslel jsem, že když se přiznáme, tak k nám bude milosrdnější. Ty jsi nás prásknul. Vždyť on nás teď oba dva zabije. A to bys chtěl žít celý život na cizí planetě, kde bysme čekali, až nás vůdce odhalí a zpokojí nám krkem. No dobře, ale já jsem ho chtěl zabít. Ale já nechci bojovat, já nemám rád krev. Nemám rád krev. Hele, Lukáši. To je vůdce. Nebo ta ženská. Kdo jsi, osobo? Kláním se ti, vůdče. Správně se vykoříš, červe! Kláním se mocný! Mlč, hnido! Víš ty vůbec, komu patří ta tvář, na kterou právě hledíš? Vám, vaše vysokosti! Mlč, hnido! Ta tvář patří uznávané lovkyni mimozemšťanů. Máš snad místo mozku tykev! Cože? Vy dvě brambory jen tak zmizíte na jinou planetu, porušíte snad všechny zákony, ani nevíte, kdo vám jde po krku! Není divu, že nám v galaktické radě říkají slepice vesmíru. Přijde liška, on ucukne, liška mu nasype zrní a on zobe. Uznám. Máte pěkný průšvih, panáčci. Už mě poznáváte? O, ano, mocný. O, jak jste krásný. A moji novou manželku nepozdravíte? Zdravte, červy. Dobrý den. Konec srandy. Vrať nabíječku, Lukáši. No, když já, jakoby... Jsem... Nabíječku, červe! Vrať nabíječku a můžeš klidně jít. Šají nějakým způsobem. Když oni ale nějak jako tak... Oni dá člověkovi. Cože? Člověkovi, červe! Obhaj se. No, my jsme přišli sem a... Jak jsme se domluvili? Víš, vaše vysokosti, jak jsme se na tom domluvili? Samozřejmě, trásnu si kamaráda, aby si zachránil kůži. Pokračuj. No a my jsme přišli sem a pak přišla tvoje postava, já ti dal lžičku a ty jsi zmizel, pak jsi zase objevil, ale ty jsi nebyl ty, ale lovkyně mimozemšťanů a když teď ty jsi ty, Blávo, tak... Lukáši. Ale vaše vysokosti, co teď s námi bude? Musím se nabít. Chceš taky zlato? Ne, hlídám si liny. Dobře, dám vám nabídět. Buď se vrátíte zpátky domů. Ne, to ne, prosím. Ne. Nebo na vás pošlu lovkyni mimozemšťanů, ale budete před ní utíkat na věky. Na věky? Jo. Aha. A co když nás chytne? Nikdy vás nechytne, ale nikdy nemůžete zastavit.
budete pořád utíkat a bude vás píchat u žeber. A co se stane, když zastavíme? Tak se vrátíte zpátky domů. Ne, prosím. Souhlasíte tedy? Ano, vaše vysokosti. Smutný příběh našich dvou mimozemšťanů tedy už známe. Pojďme se ale podívat na to, proč sem vlastně přiletěli, co je donutilo opustit domovskou planetu a proč se nechtějí vrátit. Krutá vláda Agatoklese VII., známého též jako Gorlord Wormrod, či prostě velký vůdce, zapříčinili hromadnou emigraci na jiné planety. Obyvatelé planety Rompeprop jsou násilím drženi v malých klecích bez jakéhokoliv sociálního zařízení a jejich nářek se line celou galaxií. V následující reportáži se podíváme přímo na Rompeprop a uvidíme mimozemšťanů. Upozorňuje a v žádném případě děti. Žít v kleci jako nějaká nebo tohle.